Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dlouho jsem přemýšlel, co mám pro vás natočit a napadlo mě, že bych mohl natočit výcvik s Arou. Cvičíme teďka dost sední, tak jsem vám o tom natočil video. Psa přivoláme povolem ke mně, i hned po přiběhnutí zvedneme ukazováček a psa upravíme do správné polohy. Nesmíme zapomenout chválit a odměňovat. Chceme-li pokračovat v chůzi, velíme k noze. Se psem jdeme na vodítku, zastavíme, velíme sedni a sami pokračujeme v chůzi. Psa párkrát obejdeme a vrátíme se k němu. Pochválíme ho. Další je nácvik klidu při sezení. Psa posadíme a sami odejdeme a chodíme dokola. Pes by měl vydržet sedět asi 2 až 3 minuty a po chvíli se k němu vrátíme, odměníme, pochválíme a dáme mu volno. Pokud si pes lehá nebo chce utíkat, tak důrazně velíme sedni. Chceme-li, aby nás pes následoval, vždy musíme udělat pár kroků a až potom velit k noze a klepnout o stehno. Po pár krocích psa znovu vypustíme povolen volno.